Takže nazdar lidi, já jsem Kubajs a budeme hrát S-Craft, což je balíček modu, kde je ICčko, Buildcraft, Red Power, Mistcraft, Forestry a nějaký takovýhle mody, Edition Balance, jako je tamhle ten červený. A... Au! Tady máš bumerang, chytaj! More, ty železo, ne bumerang! Ne, můj bumerang, on měl čerku! To je cíkán. Hej, cíkáne, nech mě! Ty naval železo! Neumlatím tím bucket craftingem. A ty mrcha! ještě neumí asi ten bumerang. To nejde s... Rychle, oštěp. Ne, jsem to vyhodil. Je ten bumerang se... Ježiš, buchyl, má velký dildo. Utíkej! Fuj, kraví, pozor, buchyl. Čo, prasátko? Tady máš. Sakra. Dobře, nebudeme tady točit sami, ještě tamhle s námi bude tamhle ten. Tak čaute lidi, já vás zdravím. Já jsem Muffin a budu tak učit s Kubajsem S-Craft. Kurňa, krávo, zůstaň stát. Hej, to je ale úplně na prd věc tohleto. Já si ještě trošku poupravím. Tak. Já nevím, je tady třeba weapon mod, jako je ten můj oštěv, super. A když tady dáte takovýhle tyčky na tu torčku, tak to je zápalný oštěp, který bych tady si vykraftím. Hej Kubajs, ty už si nějaký ten kabel natěžil, si říkal, že jo? Jo. Mohl bys mi si dát. Když jsme trošku hráli a jenom chvilinku, tamhle jsem našel dírku a tam by někde měla být vesnice tím směrem. Počkej, neremounul jsem si ten bod. Ale tu není kabel. Aha, tak dobře, vesnici jsem remounul. Trafíme krávu, pak na ní klikneme levým, klikneme na ní levým a ona se podpálí. A snad uhoří. No, uhořela, dal nám upečený maso, to se vyplatí. A tady máš nějaký kabel. Je! Tady to je třeba přidaný, tuším, že z Forestry. A tady jsou. Ten spawner. Joj, co tam máš? Nic. A jasně, takže ten disk a co tam ještě? Shiny ingot, no co je shiny ingot, to je nějaká nová věc. Tam kraftuje mečík. Počkejte, já musím říct, no co je shiny ingot. Na nanosaber, to je nějaká novinka. Počkej, máš u sebe taky kus ten strom pokácet. Jo, je tady třeba chop tree. Škoda, že to nevzalo i ty stringy. Tak to nevadí. No. Dá se to překraftit na normální... Ne. Já vůbec nevím, na co je tady to dřevo, ale... To je podle mě je to něco z tom craftingu. A přesně tady ten dungeon je přidaný z Forestry. Dobrý, ale aspoň... Jo, hej, až to bude stát craftingu, je tam hulka a to. A já nevím, jak to říct. Hulka. No. Jako tam není. Pak nám tady třeba vypadlo, myslím, že je to z novýho ICčka. Kukuřičný semínko. Zase kukuřičný, klasický semínko. Je to úplně na prd. Kubajs má takový dotaz, je tady i... Saušard, já se schválně... Jo je, ten je v tom craftingu. Hell yeah, je tady. Tady to je salát, který je úplně na prd. Jinak mě si nevšimněte, ten jde do našeho hell yeah. Hell yeah, kabel. Já nevím, jak se to zase jmenuje. Ta věc, která z toho vyroste. Z čeho? Počkej. Ze salátu. Je to taková úplně... Je to věc? Nebo spíš to není věc? No jakoby... je... Představit, používejte svoji fantazii. Vyroste to, vypadá to jako salát, když to sklidíte, spadne vám z toho lístek. Když uděláte 4 lístky, dáte k... 4 lístky dáte k sobě, tak vám z toho vznikne úplně divný lístek, který když dáte do craftingu, vám z toho vznikne string, takže je to úplně na prd. Ne, nemáme postele. Protože tady nemáme, ty víš co myslím. Tamhle, to není ani na jednu postel, kámo. Hej, to je blbé. Střílí po tobě? Ne, po mně nic nestřílí. Hele, tak momentíček, my se vrátíme asi až přestane noc, co Michale? To bude lepší. Tak zatím.
Takže čau, jsme zpátky a přežili jsme noc, tady máme postřelky a tamhle jsou nějaký kamarádi naši, kteří jsou strašně moc přátelský. Tady uklidíme jenom bordel, veď. Z toho, tak. Jo, ještě tady ty seedy, to jsou z... Já to stejně všechno půjdu zasadit, aby nám aspoň od každého jeden vyrost, tady. Ale jestli ty další seedy. Máš kukuřičný seedy, takový korn. Tady to je na Minium Stone, když Minium Stone, jak se vykraftíš, řekni mi to, aha, Minium Stone, tak ten se potřebuje těch 8, to padá z mobů, takže mě to třeba padlo z Creepera, to je náhodný, potřebujete na to tohle a Minium Stone funguje na přeměňování, takže třeba ze 2 dřev uděláte, a ne, to vůbec nepotřebuju. Tady, třeba ze 4 toho uděláte flint, z 2 flintů uděláte něco, gravel a takhle. Prostě se dá z toho vyrobit diamant ze dřeva. Nebo tady to, takhle si dáte 4 dřeva. Ne, takhle se to píše. Sawmill je to takováhle mašinka, která se dělá z tohohle, je to poměrně jednoduchý. A Sawmill vám udělá to, že vám udělá z jednoho dřeva vám udělá 6 dřev, jako z jednoho neopraceného vám udělá 6 dřev, 6 planěk, plus tady to, z toho když dáte 8krát, tak si udělá tady to si pak všechno v dalších dílech ukážem. Ale teď jdeme udělat zahrádku, tady to budeme pěstovat všechno, dokonce máme i bone meal, takže si od každého ukážeme, jak to vypadá. Já tady jsem zrovna kopal zahrádku. No, tak z 8 jich uděláš minimum stone. Co? Jo, ukradený dárek, to se dá prodávat Santovým. Což je villager. Speciální. Tak já to tady dokopu. Ne no, bohužel bylo by to dobrý, kdyby to třeba fungovalo jako scrapbox. Pro ty, co nevědí, co je scrapbox, tak to je taková věc, kterou když otevře, vám z toho může padnout náhodná věc. Třeba i diamant, ale je strašně malá šance. Většinou jsem to používal na serverech, kde byl zavřený nether, abych získal glowstone. Ne, torčky, není tady světlo. Baví ti teďky to helie. Jo, baví. Ale mám pro tebe další seedy. Si je uži, ale už je nechci. Nebo jako chtíte budu, jenomže chci jenom ty kukuřičný. No, taky. Ale mám taky. Pak můžeme když tak pěstovat krávy. Jsi to zničil nebo co? Ne, Ještě mám nějaký henekve, či co? tady ty. Jo, na prd. Takže, teď mám bone meal. Udělám z toho. Takže tady to je flaxseed. Neboli len. Len vypadá takhle. Sklízí se tím, že kliknete třeba nahoru a pak kliknete dolů. Vypadnou vám z toho další semínka a stringy. Pak tady máme dál. Co to je to? Tady to je kukuřice. Ten horní. Ona se chvíli celá liší teda. Dostanete z toho semínka. A kukuřici. To si ukážeme pak to s tím dál. A tady to je přesně ten salát. Ze salátu vám padne další semínko a tohle. Z toho uděláte twine. Ze 4 twinů, když dáte takhle, tak vám z toho vznikne další gravina a z toho vám vznikne string. Můžeme si tady ukázat. No, z toho vám vznikne string. Takže je to úplně na prd. Je uhlí. Nemám. Je to fakt ne. Tady ještě potřeba nějaký stringy si jenom nazbírat, tak to rychle proběhnu. Aha, já jsem debil. Od čeho tady je weapon mod, abych si sem skočil? Kde? Tak. Tamhle máme kamaráda, je zelenýho. Dobře, jdi. Takže si to... Sickle, jak se dělával. Tak, tuším. Jo, máme sickle. A sickle funguje buď to na listí, ale to se používá, když si děláte třeba farmu na... Máme pírko. Ne. Když si děláte farmu na... Jak se to jmenuje? Prostě na gumu, na sticky resin, tak se to používá sekret a ono to zničí takovýhle kus. Takže si to uděláme takhle okolo baráku. Nám to tady nepřekáží. Funguje to i s listím, je to úplně to samý.
Mafine, ty si nastavoval ten budík, že jo? Je tráva. Cože? Věděli jste, že v normálním světě je tráva. Ne, Máme ještě jednu vlnu. ne. Proč na včely? No. Nemáme vlnu. Musel bys jít pokázat ty stringy, aby jsme měli vlnu. Tak. Koukejte, funguje tady s listím. Bum, bum, Bum. bum. Se hodí, když děláte farmu na styky rezin, kterou si uděláme asi tak v příštím díle. Co myslíš? No, asi jo. Ale tak to náhle není si. Ale nezačíná se, kdo jste hrál Tekit, nebo jste koukal na někoho, kdo hrál Tekit, tak tady se začíná, nebo já začínám aspoň trochu jinak než Tekitu. A jakoby díky tomu, že tady myslím, že se to jmenuje Factorizate, jestli to nepřejmenovali na té nové verzi. A je z toho třeba ten Sawmill, Pulverizer, Iron Furnace a taky Pulverizer je něco jako Mastenátor, Iron Furnace, ne, to je Powered Furnace je něco jako prostě klasická furnaceka elektrická, akorát to nefunguje na elektrickou energii, ale na red powerovou energii. Tak. Jaj! Chce mi to laglo. To určitě můžeš ty, Mafine. Přiznej se. No, nemůžu. Jí tam se nechce přiznat. Tak můžeme si napěstovat uši. Zatímco tady máme místo, budu... Jaj. Slepice. Super. Hlupa nesnáším. Vzhledem tomu, že tady to je nějaký buglí, tak musíme počkat, než se nám tady zaplaví políčko, takže já trhnu celý okopu. Ale já nevím, Michala, pak asi budeme, Mafine, pak asi budeme těžit. No, já to začínám nějak s tím. S tím opravdu začnu a tak dále s čelama. Čelama, ale musí nejdřív začít s těžením, víš? Jo, já si jdu se našel obsah. A musí začít s těžením tomu, jinak si nevykrafíš APR-ku. Že se každý vlastně APR. APR musíš mít, APRy. Musíš dát to mít Impregnation Casing Machine, což Carpenteru. Musíš si vykraftit Carpenter, pak Squeezer, prostě centrifugu, aby si to mohl používat. Takže se začne strašně moc bronzu. Jaj, jsi jako tady neměl dělat schválně tady ty 2 schody dolů, co? Tak. Proč jsem si nechal tady ty 2 semínka? Ty jsem si nechal z jednoduchého srandovního důvodu. A když jdete do kina, tak co si berete sebou? Ano, správně. Kukuřice! Yeah! Třeba si budeme mít zítra k večeři popcorn. Ne, já už ho mám teď. Tyšme. Ach jo, já nejsem hladový, já se musím udělat hladovým. Potřebuji být hladový, prosím. Já vždycky, když potřebuji být hladový, ty baráček hladový není. Tak, ty se tam narvi. Já si vykraftím bucket. Ne, bucket. Vykraftím si ironový krumpáč. Vykraftím ho i muffinovi. Byl jsem hodnej. Tady vařená kukuřice. Michale, chceš vařenou kukuřici? Já nevím, kde seš, ale půjdeš se mnou těžit, jo? Je vesnice. Jo, ještě se můžeme zajít podívat do té vesnice, co tam máme za vesničany a takový. Třeba tam bude Santa. Jo, třeba. Je, hele, já mám vajíčko. Můžeme si dělat farmu na slepice a na jídlo. Dobře. Pak jsem tam viděl krávy, jak si tak uděláme farmu na krávy. Ej, krávy tam nějak u nás, ne? Děláme spíš krávy. No jasně. A už hodím tu vesniči. Pak budeme těžit tady do dírky. Ta dírka je prostě nejlepší na těžení. Ten jsou vlastně knihovny. Je. Takže pak můžeme mít takovou hezkou knížku, ale zatím to nebudu prezrazovat. Baráku narostne ten. No, strom v baráku. To je vždycky nejlepší, to bude zase modový nějaký, jo? Myslíš takovým takým tom zahnutým, že jo? No, tak tam je narostlý modový, teď on jsem zrovna u něj. To je úplně nejlepší! Já nevím, proč tady to vždycky musí nějaký mod udělat.
Ty jsou knihovny, crafting. Tam se asi tak nedostanu. Ale vesničan. A, Nelez ven, nelez ven. Co máš? Sušenky, to nechci. Tady má za emerald 10 sušenek. Nevím, jaký je v tom rozdíl. Si ten s těma blumi... Hele, zombie brain, ten se hodí. Tady... Pojď na prd. V čem? Jo. Jako vždycky. Taký co tam je? Nic. Jaj, tady to se vždycky vyplatí. Ty si grivu emerald, to dostaneme 4 flinty, to si radši tam počkám a nakopu si to. Tady zase... Tak, bereme tohle. Už zase noc. A proč? Je noc. Já nechci jít teďkon domů, bože. Tak pojď rychle domů, než se spavnou monstra. Aha, ale já si musím dát ještě bod domů. Vesnice. Hele, už máme jenom 5 minut na první epizodu. Díkej. A, fuck. Hele, ovce, já je zabiju. Já mám ještě 3 vlny do. Protože jsem zlý. Aaaaaaah. Ale nechej, když budou blízko. Zombík. Na videu se toho spavnuje hodně. To ono, to je hodně dobrý. Právě, že my jsme se tak trošku spavli v horách a tam jsem nechtěl bydlet. Tak jsme asi 4 hodiny někam šli a došli jsme sem, tak tady se mi líbilo. Tady to taky hezonky. Hele, tak když mám tady to, tak popcorn by měl přidávat 1,5 srdíčka. No, 1,5 srdíčka a dává vám na 10 sekund speed, což je taky dobrý. Juhu, sakra. Mám speed, overpower speed. Už mi skončí. Už mám speed, ach jo. To můžeš ty! Že mi vyšel speed, ty to můžeš. Nebo beránky vůbec nic nebere. Ale je to hezký naštvaní lidí. Tak se mi rozbil meč zase kvůli tobě. Hele, už mám 4 zombie brainy, oni nějak padají. Tak, tady už nám něco začíná trošku růst. Já Michale, už sem jdeš. Já se snažím. Umři. Dobře. My to tady zatím uklidíme. No. Koho? Já nemám meč, takže ti nepomůžu. To máš blbý. Jo a ještě v tom sawmillu, to je ta věc, která řeže to dřevo na těch 6. Tak když tam dáte rubber wood, tak vám to rozřeže na klasických 4. Ty junglový a... Ježiši, 3 pavouky! A je tam nějaká šance, že nám to dropne sticky resin. Dělej lehej. Proč tě mám jako červenýho? Ty jsi viděl můj červeně? Já mám červeně, hehe. Koukejte, jak je to hezký naštvaní, hele. Ha, sakra, tak prej, že ne. Se laguje. Ty pavouci jsou hodní, tak je tady necháme. Tak my budeme těžit příští epizodu. No, uděláme sklad, do příští epizody si tady nějaký uděláme. Já udělám farmu a vyřeším, proč se mi tady obilí všechno u tady toho udělává, když tak to vykopu dál. A příští epizoda začne. Jo. On připraví provizorní baráček a začneme nejspíš v dole v těžbě, kde budeme mít něco natěženo, protože to je strašná nuda se dívat na to a ukážeme vám nějaký nový rudy z tohohle módu, nebo spíš rudy, co se sem přidávají jako speciální a takový. Tady máte včeličky. Tady to je drone, je prostě, já nevím jak se to jmenuje v češtině, jo, trubec to je, nepíchá to a je to samec prostě. Princes, to je princezna, nebo prostě královna. Marblet, ta je z dolu,
a potřebuje k svému životu marble, a takže okolo ní dáte prostě cobblestone, marble a nějaký rudy a pak bude fungovat. Teď to vůbec nevím, kde si sebral a mi jdou stají přesně do toho biomu. Toho Valianta vůbec nevím, v kterém se biomu sebral, to vůbec nevím. A oni se pak dají křížit, jenomže to já mám pak kámoše, který mi to pořádně vysvětlí. Já fakt forestry vůbec neznám, já znám akorát tady to a Buildcraft neznám. Ty máš med. Ne, ten co dělá z medu. Z hony dropu. Koukej, hele, ne, do centrifugy. Hony, tady máte hony. Nevím vůbec na co, jo, tady to je úplně nějaká kravina. Hony drop, to vám padá úplně ze všech, jako beeswax, ten padá skoro ze všech a tady máte chleba, který se dá takhle, s výhrou 4. Ve starších verzích to vypadalo, že žerete diamanty, ale teď už to vypadá úplně normálně. Takže my se s vámi rozloučíme a do příští dáme nějaký skladiště a vykraftíme si, jak se to jmenuje, frame, aby jsme již tak věděli, co tam přibližně je. Frame. Ještě ne, papa, já chci ukázat, jak se kraftí frame. To může říct za chvilku. Jo, kůže, tak to je v pohodě. Hele, tady zrovna, když jsem na to klikal, tak jste viděli scrapbox a tady máte, že to je 87%, že vám padne kůže se scrapboxu. Tady máte 8%, že padne tohle, takhle se to dá všechno najít. To je úplně parádní, že už ty něco si udělali recepty. Co to může takhle padnout. Tady máte všude takhle 5%, 7%, procento. Jo, no. Cake. Teď si kouknu, jak se dělá koláč. Jak se děláš? Tady to se nedělá, ne? Koláč, cukr, mlíko. Hele, můžeme si udělat koláček do příští epizody. To bude náš oslavný koláček, který sníme. Tak jo, tak my se s váma loučíme. Papa la la. Teletubbies se s váma loučí. Já už jsem spadl do díry, ty se nechceš rozloučit. Se budeme vždycky na konci dílu skákat jako Teletubbies. Ty jsi nerozloučil jako Teletubbies, ty jsi zlej. Tak jo, ahoj.